Píče se nám zatím nikdo nesmoc. A ruka. O, a je to jde zatím, viděl. Tak Marek se rozhodl odevzat sportovní soupeři. Halička udělá výborný obranný zákrok. Sumí. Sudí žlutou, přesně tak. Ale Mára je u babalónu a pozor, pan Zubudel si určitě taky vezme slovo sám osobně. A vyhrává důležitě jiná Pavla. A se pan ředitel ten kůž vystřelí, tak si če přihrává. A tu kece.
taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.